Zaklínač, srdce divoké. Měli byste začít věřit na strašidelné historky. V jedné teď jste. Jedna. Noční krajiny. Za okny domků ve vesnici Bělosad plápolaly plameny svíček a venku již pobíhali pouze potulní psi. Obloha byla temná a světlo měsíce dokázalo jen stěží osvítit okolní krajinu. Vlastislav řečený zasraný, nebyl na svůj přídomek zrovna dvakrát pyšný, seděl se svou rodinou u jednoho stolu. Zrovna spořádávali pečené kuře a domácí chléb. Sousedy jim dělali mlynář Mirek a hajný Slavoj. Poslední obyvatelé Bělosadu, kteří na Vlastislavovu rodinu nezanevřeli. Po vesnici se rychle rozneslo, že jejich nejstarší syn Tomen narukoval do armády císaře z Nilfgaardu a zanechal tak své blízké v nepřízni vesnice, stojící na území Temérie. Dodnes nevěděli, proč tak učinil a jestli se k ním někdy vrátí. Sklidím ze stolu, prohlásila Zdena, když všichni dojedli. Pojď, Hanko, pomůžeš mi s nádobím. Poslechni, maminku, pobídl otec děvčátko stále sedící u dřevěného stolu. Vlastislav si stoupl k oknu a počal cpát tabák do dýmky. Při pohledu ven viděl pouze stíny v oknech protějšího stavení. Slavoj zrovna držel na ramenou jejich malého chlapce, který zavěšoval jelení trofej na trám dveří. Vlastislav se snažil zahnat chmurné myšlenky odvrácením hlavy a následným pohledem na svou ženu a dcerku. Jako obvykle to fungovalo. Věnoval jeden poslední pohled ven z okna, před vyhasnutím dýmky. Světlo v protějším stavení zmizelo. Venku se nacházela jen černočerná tma. Zdeno, u Slavoje nesvítí svíce. Už je pozdě. Určitě šli spát, odpověděla a pousmála se. Hloupost, měl jsem se po večeři zastavit přerušil ho náhle štěkot psa. Vlastislav se beze slova rozešel do obývacího pokoje a zamířil k masivní dřevěné truhlici pobyté železnými cvočky. S hlasitým zavrzáním otevřel těžké víko. Co to děláš, drahý? Vydala ze sebe polohlasně Zdena. Vlastislav se napřímil. V rukou držel zdobený 1,5ruční meč s jílcem tvarovaným do lví hlavy. Ten kupec ve vizimě vyhrkl ze sebe a zamířil si to rovnou čarou ke dveřím, přehazujíc přes sebe tmavě rudý gambeson. Dnes ráno pokračoval, jsem ve vizimě narazil na kupce. Jméno neznám, ale varoval mne, abych při cestě domů za žádnou cenu nejezdil po kupecké stezce. V Brokylonském lese se prý usadili bandité, kteří již nějakou dobu sužují okolí Blavikenu. Přepadávají projíždějící karavany. Uvazujíc meč k pasu přistoupil k ženě a dceři. Je to odsud jen pár hodin jízdy. Možná to nic není, ale musím se přesvědčit. Políbil manželku na čelo a prsty prohrábl kaštanově hnědé vlasy dcery. Zamkni za mnou dveře a držte se dál od oken, dokud se nevrátím. Letmý úsměv nemohl zahladit výraz obav v jeho obličeji. Vyšel ze dveří. Nacházejíc se v černočerné tmě vyrazil po kameny dlážděné cestě přes dvůr. Našlapoval rychle, přesto skoro neslyšně. Nacvičeným pohybem se přehoupl přes dřevěný plot. Dopadl do deštěm zmáčené trávy a pokračoval obloukem k zadnímu oknu hájovny. Skryt v závoji tmy nepozorovaně překročil plot. Na chvíli se zastavil a poslouchal. Nacházel se v naprostém tichu, občasně přerušeném sovým zahoukáním. Nespouštěje levou ruku z jílce meče se dostal až pod okno. V síni se nacházela obdobná tma. Pokrčil se v kolenou a kráčejíc při stěně budovy se dostal až ke vstupním dveřím. Vzal za kliku. Dveře se v tichosti otevřely.
Nacházel se nyní v úzké uličce, jejíž stěny zdobily trofeje z paroží a zavěšené lovecké luky. Ne, že by si toho snad bez předešlých návštěv Slavojovy chalupy mohl být vědom. Tma byla tak hustá, že si stěží dohlédl na špičky vlastních bot. Kateřino? Otázal se tiše a pokračoval chodbou vpravo. Nacházel se právě v hodovní místnosti, jíž dominoval veliký obdélníkový stůl ve prostřed. Držíc se při zdi minul několik dřevěných židlí. Zahnul doleva. Nacházel se právě v místnosti protiležící s jeho obydlím. Marně se rozhlížel po okolí. Jinde než pár stop za oknem, kam dopadal slabý svit měsíce, vidět stejně nebylo. Našlapoval zlehka, již skoro v podřepu procházel místností. V tom se jeho noha zarazila o neviděnou překážku ležící na zemi. Jílec meče zarachotil oprkenou podlahu. K děsu. Zaklel pro sebe Vrastislav, zkoumajíc, do čeho tak nešikovně vrazil. Jeho tmě přivyklé oči odhalily nohy vyčnívající spod stolu. Dlaní zabránil výkřiku. Pod stolem ležel Slavoj. S prsou se mu tyčilo skrvavené dančí paroží. Naskrz prodraný výrůstek způsobil otevřenou ránu na hrudi, z níž vytékající krev utvořila na podlaze kaluž, ve které se, ke své hrůze, Vrastislav právě nacházel. V mžiku byl zpět na nohách. Čepel meče ve svitu měsíce jasně zazářila. Památka na doby, kdy sloužil coby městská stráž. Doby, které jsou dávno pryč. Pevně svíral kůží potaženou rukojeť a zhluboka oddychoval. Přeci jen to byli banditi. Nebo ne? Na závěry bylo ještě brzy. Někde se to stále mohl schovávat Slavojův malý s matkou. Čas bylo to, co neměl. Každá čekáním promrhaná vteřina se v zápětí přičetla ke vteřinám, kdy není se svou rodinou. Zaujmul pevný postoj. V třesoucích se dlaních stále křečovitě svíral svůj meč. Nikdy ho nemusel použít. Nikdy se při výkonu služby nedostal do potyčky, kde by mu nestačily pěsti. To se ovšem nedalo říct o jeho protivníkovi. Nabodnout bezbraného muže na parohy, pomyslel si a snažil se tvářit, že jen ta samotná myšlenka ho nezbarvuje do běla. Odhodlal se. Ve vysoké rychlosti přeběhl po místnosti a skončil až pod schody vedoucími do podkroví. Na nic nečekal. V další moment už stál nahoře a bral za kliku. Nic. Zamčené však nebyly. Zkusil to znovu a silněji. Dost na to, aby vzniklou škvírou ve stropě prosákla tmavá tekutina a potřísnila mu oděv. Kateřino. Zahulákal Vrastislav a vší silou se opřel do zavřených dveří. Ty se s hlasitým zaskřípáním otevřely. Na Vrastislava v tom okamžiku vypadla dvě bezvládná těla. Pod tíhou zbytku hajného rodiny se svalil společně s nimi ze schodů. Zbrocen krví snažil se spod jejich těl vymanit. Nenacházejíc slova rozhazoval rukama a snažil se ze sebe odstranit chlapcovu a matčinu krev, která jim proudy vytékala z podříznutých krků. Uslyšel kroky. Letmý pohled nahoru. Nad schody se tyčila tmavá postava. V ruce třímala dlouhý tesák. Ostří se lesklo ve svitu hvězd. Běž. Pronesla postava chladně. Bojuj. Tyhle dvě zvládly jen kvičet, postava pomalými kroky sestupovala po schodech. Vrastislava opustil šok a sehl se na zem pro meč. Vida, tenhle se bude bránit. Bruno, je tvůj. Vrastislav si všiml muže procházejícího přes hodovní síň. V ruce třímal obrovskou válečnou sekiru. Může to zkusit, zasmála se postava a zaujmula držení zbraně pro útok shora. Vrastislav se bezmyšlenkovitě rozeběhl kupředu s mečem u levého boku. Z hrdla vypustil řev ve snaze zastrašit blížícího se protivníka. Pravou botou přistál přímo v kaluži krve. Ztratil rovnováhu a při pádu instinktivně promáchl meč vzduchem. Čistá rána to nebyla, ale dojem udělala.
V okamžiku si všiml, že na zemi neleží sám. Vedle něho se povaloval útočník. Nyní odzbrojen a snažící se si v doprovodu bolestivých skřeků nacpat dlaněmi horké vnitřnosti zpět do těla. Ty bastarde! Ozvalo se ze schodiště. Ty vymrdanej bídáku, ty sejmul Bruna. Vrastislav neměl na řeči čas. Sezbíral se z podlahy a proskočil zavřeným oknem ven. Dopadl na tvrdou hliněnou podlahu. Za zády uslyšel salvu nadávek a stále se přibližující kroky. Rozeběhl se po 4 k meči, jenž přistál nedaleko. Popadl jej a dal se na úprk. Cestou neopomenul prorazit dřevěným plotem a opět skončit obličejem v kaluži bláta. Zdeno, utečte. Volal stále dokola, při dalším pokusu oběh. Dusot kopyt. Tvrdá rána do zátylku a Vrastislav se skácel k zemi. Nemohl se přes bolest hnout. Nad ním tyčící se postava mu nedala ani tu možnost. Bodavá bolest v hrudníku. Pár hrdelních skřeků a pak nic. Maminko, my tu umřeme. Ne, dítě, zůstaň schovaná. Ať uslyšíš cokoliv, prosím, nevylézej. Ozval se zvuk sypajícího se skla. Zdeněčka, že? Pronesla postava, která přistála do místnosti oknem. Čepel se zaleskla v rozmachu a poté zaklesla do lebky na kolenou prosící dívky. Neser se s ní, molochu. Zavři hubu, Donderagaji. Neslyšel jsi? Volal, utečte. Někde tady bude mít ještě kluka, nebo možná pěknou malou dcerušku, která se už nemůže dočkat, až z ní udělám ženskou. A vsadím se, že zrovna támhle. Moloch se rozešel po místnosti směrem k růžemi zdobené komodě. Nadzzdvihl víko. Maminka tě měla líp schovat. Pojď, povíme jí to spolu. Na Molocha ze dna komody koukaly 2, slzami zalité, modré oči. Natáhl po nich ruku. Neslyšela jsi? Říkal jsem. Široká čepel prořízla Molochův už tak dost široký úsměv. S chroptěním se snesl k podlaze. Nad komodou se zjevila postava. Nevylézej, prohlásila chraplavým hlasem a zabouchla víko. Kurva fix, Molochu, znásilníš jinou, ještě jsme tu neskončili. Pravda, ozvalo se z příbytku. Neskončili jsme. Z otvoru po okně se proti jezdci na koni, slyšícímu na jméno Donderagaj, vyřítil jako stín muž zahalený do tmavého pláště. V jedné ruce dlouhý stříbrně se třpitící meč. Ve druhé neméně lesklý řetěz, na jedné straně zakončen závažím ve tvaru měsíce v ústupu. Rychlým mávnutím se srpek zabodl jezdci do spodní čelisti tak hluboko, že druhá část vyšla ven okem. Noc prořízlo hrozivé zavřeštění. Dalším pohybem ruky byl jezdec schozen k zemi. Tajemná postava se vyhoupla nahoru do sedla, teď již volného koně, a rozjela se do tmy. Co to kurva? Ozvalo se ze tmy společně s řinčením železa následovaného neúnavným křikem. Po chvíli už nebylo slyšet nic. Víko komody se opět otevřelo. Neboj, děvče, už je po všem. Odvezu tě odsud. Budeš v bezpečí, to slibuju. Zahrada kostí. Slunce právě zapadalo. Kůň klopítal po lesní stezce. V sedle sedělo zahalené v černém plášti děvče. Vedle kráčel muž držící otěže a nespokojeně si v druhé ruce pohrával s mincí s vyraženým lvem. Do zítřejšího rána tam budeme, prohlásil muž, hledíc přitom na horizont. Společně v sedle by se nám jelo jistě rychleji, ale kobyla má za sebou dlouhou cestu a tím,
že ji před hradbami Blavikenu uženeme, jen navýšíme hromadu mrtvol, které se tam, jak jsem se doslechl, kupí. Ano, slyšela jsi správně. Kobyla. Nemá jméno. Proč taky? Je to spíš dopravní prostředek než přítel. Znal jsem z našeho cechu jednoho, který si na jméno svého koně potrpěl. Klepna jí říkával. Kde tomu je asi konec? A co ty? Ty máš nějaké jméno? Pomohlo by vědět, jak tě mám oslovovat. Lépe by se nám pak spolu mluvilo. Tedy, lépe by se mluvilo mně. Už vaněná zrovna nejsi. Máš toho za sebou dost, já vím. Ale lepší je na to nemyslet. I mne v mládí odvedli od rodiny. Od té doby jsem je neviděl. Ne, že bych se o to snažil. Měl jsem dost práce s tím, aby mi nezačala okousávat prdel kdejaká striga. S tou jsem teda nikdy nebojoval. Ten, o kterém jsem mluvil předtím, ten s koňskými přáteli, ten ano. Plízní dokonce směl i kletbu. To já bych s tou mrchou takovou trpělivost teda neměl. Zabořil bych jí stříbrný meč mezi oči a vybral odměnu. Tak já to dělám. Jsem zaklínač, víš. Jistěže, od počátku po mém medailonu pokukuješ. Symbol školy medvěda. Trubadůři o nás sice písně neskládají, ale efektivní při práci teda jsme, jen co je pravda. Vem si třeba včera večer ty bandity. Ne, neměl bych o tom mluvit. Tvůj otec se zachoval jako hrdina. Konec konců i tvá matka. Kdybych jen dorazil o něco dřív. Vím, že se mnou nejspokojenější být nemůžeš, ale ptal jsem se po vesnici. Nikdo se tě ujmout nechtěl. Že jste prý rodina zrádců. Takový sračky. Nemít zrovna už přeleštěnej meč, tak tomu chcípákovi dám za vyučenou. Nemusíš mít strach, na stezce se mnou zůstat stejně nemůžeš. Co nevidět, je tu zima a já vyrazím domů. Ne k rodině, ale jo k rodině. Jenže tam ženy nesmějí, víš. Mohl bych ti ostříhat vlasy a vydávat za chlapce, ale to by do tebe napíchali fůru mutagenů, a než by ses nadála vybírala bys odměnu za kikimoru od nějakýho pablba, co by tě chtěl při nejlepším na zlatě ošidit, a v tom horším by na tebe vzal vidle. Na mě tak jít někdo s vidlema. V tu ránu by následoval toho hnusnýho šmejda, na kterýho si mě předtím najal. Určitě si už slyšela o tom, že zaklínači nosí 2 meče. Stříbrný na nestvůry a železný na lidi. Není to pravda. Oba jsou na nestvůry, jen ty jedny to nechtějí přiznat. Ty mezi ně nepatříš, ani tvoji rodiče ne. Ať si říká kdejakej prašivej vidlák, co chce. Mně říkají Berengar, přikázal muž koni zastavit. Vidíš, támhle vzadu to království. To je Blaviken. Do doby, než tam dojedeme, tě ochráním. Najdeme ti nový domov. Těm skurvencům ze včera jsem vybral vaky. Dobrých 500 orenů. Museli je ukrást z mrtvoly nějakýho urozenýho hajzla, protože jsou ražený tady. Vidíš? Znak lva. To je znak hraběte Radovida. Ten tady žije. Pouhý den cvalem od místa, kde vy. Byla si ale někdy tak daleko. To je jedno, polez dolů. Tady rozbijeme tábor. Půjdeme ještě kus od cesty. Nechceme přece v noci nečekanou návštěvu. Berengar seděl u vyhasínajícího ohně a pozorně si přitom prohlížel dívku schoulenou na zemi. Hlavu měla položenou na sedlových vacích, zakrytá ještě stále zaklínačovým pláštěm. Vytrpěla si dost, pomyslel si. Spánek si tuto noc nedopřával. Několik banditů se mu minulou noc podařilo utéct a je možné, že si budou chtít vyřešit účty. Společně s touto myšlenkou se mu hlavou rozezněl zvuk praskajících větví. Sáhl po meči. Očima přelétal terén. Nikde nikoho neviděl.
Smysly měl ovšem bezchybné. Postavil se z povalené klády na nohy, meč stále v pohotovosti, avšak v pochvě. Přimhouřil oči. Opravdu, mezi stromy se na něj upíral pohled dvou, ve světle ohně se lesknoucích očí. Na ostražitosti nepovoloval. Rozhlédl se ještě jednou kolem své osy. K jeho zjištění se ony oči nacházely po obvodu všech 4 stran. Byli obklíčeni. Na slabé světlo táboráku vylezl z houští velký bílý vlk. Berengar přešel do podřepu, meč odložil na zem vedle něj. Ze všech stran se začaly objevovat obdobné protáhlé čenichy. Zaklínač se ani nepohl. Bílý vlk přistoupil blíž, nepřestávaje na pobudu cenit velké ostré zuby. Berengar skřížil prsty do znamení Axie. Světelkující bílá aura se mu linula z konečků prstů. Vlk se do ní zadíval. Nedělej to, příteli. To děvče konečně spí. Vlk jak kdyby na souhlas přikývl. Obrátil se a pomalu odešel. Zbytek smečky ho následoval. Aspoň, že ty máš rozum, řekl si pro sebe a zandal železnou dýku, přijímajíc v levé ruce, zpět do boty. Za chvíli bude svítat. Ještě pár chvil posedíme a budeme pokračovat dál. Zbytek noci strávil zaklínač zkoumáním té zlaté mince. Už jeden, stávej, vytrhl Hanku ze spánku Berengarův hlas. Dívka s sebou prudce trhla. Neboj, to jsem jen já, uklidňoval dívku zaklínač. Další den cesty uplynul a zaklínači se zdálo, že i ten kůň by byl ke konverzaci lepší společník. Dívka stále seděla mlčky v sedle. Němota ji vydržela, i když míjeli stovky mrtvých těl rozesetých kolem hradeb. Tlející, páchnoucí hromady masa, červů a kostí. Byla to tady celá zahrada kostí. Od dětí přes dospělé. Od koček až po divokého kance. Všechno tady bylo naskupené na sebe jako nějaký zával podél hradeb. Došli k bráně. Zaklínač 3krát zabušil na vysoko se tyčící dveře. Kdo tam? Zvolal strážný z vrcholu hradeb. Zaklínač Berengar, přijel jsem kvůli kontraktu na Kuroliška. I když, jak se zdá, máte i spoustu jiných problémů. Jeden takový už tady je. Druhého nepotřebujem. Cože? No dobrá, ať si. Ale přivezl jsem ještě tuhle dívku. Zachránil jsem ji ve vesnici kousek odtud. Je to sirotek. Moc toho nenamluví, ale co já vím, třeba se ji tady někdo ujme. Tou vesnicí, nemyslíš náhodou Bělosad? Neznám jméno a nezbylo moc koho se zeptat. Myslím tím vesnici den jízdy jižně odtud. Nebo 2 dny chůzí, jak jsem se stačil přesvědčit. Pojď dál, pane, všechno nám pověz. Majestátní brána se do kořán rozevřela. Stát! Vykřikl muž v naleštěné zbroji s rudým pláštěm přehozeným přes levé rameno. A ty, kdo ti dal rozkaz otevřít bránu? Strážný znatelně znervózněl. Prý přicházejí z Bělosadu, pane. Možná, že ví, co se stalo s bratrem, vykoktal ze sebe nakonec. A co má být? To, kde se tady vzali, mi je stejně tak ukradený, jako tvůj bratr. Hrabě vydal rozkaz brány za žádnou cenu neotvírat a ty jsi ten rozkaz porušil. Budeš viset. V Bělosadu došlo k masakru, vísil se do rozhovoru zaklínač. Přežila jen tahle a pár vesničanů, jenž si vystavěli domky za řekou, tam se nejspíš nestihli dostat. Kdo? Vyhrkl ze sebe nepochybně vůdce městských stráží. Banditi. Nebylo jich ani tucet, ale věděli, co dělají. Nebyli to žádní vidláci s klacky nastrkanými v zadku. Elitní tlupa hrdlořezů, o tom není pochyb. Sám jsem jich zvládl dostat dobrých 6. Vůdce městských stráží se hlasitě rozesmál. A to zříkal elitní hrdlobůh ví co. Jistě to je ta samá banda, co obléhá tohle,
kdysi honosné, město. Nemít přímé rozkazy a nemuset se krčit za hradbami města, tak bych s těmi cucáky udělal rychlej proces, jen co je pravda. O tom nepochybuji, odvětil zaklínač suše. Říkáš, že jsi jich dostal 6. Chlap jako ty by se nám tu hodil, tahle čelátka je dobrá akorát tak na to, nasrat si do kalhot. Znovu se hlasitě rozesmál a přitom poplácal strážného po rameni. Co si vůbec zač? Začalo mě to zajímat. Jsem zaklínač, odvětil Berengar. Muž se nevěřícně zadíval vědmákovi přímo do očí a poté si odplivl. No do prdele, kde se tu ta chamrať pořád bere. Toho, co přišel před tebou, vyhnat nemůžu. Sám hrabě si vyžádal jeho služby, ale s tebou. Nemám v úmyslu se tu zdržovat, přerušil ho náhle zaklínač. Ale tohle děvče, pokynul hlavou na Hanku, se mnou dál zůstat nemůže. Nenašlo by se tu pro ní místo. Vidím, že jsme se pochopili, odvětil muž. Zavez ji do hostince kousek po cestě. Marilka pracuje v kuchyni, možná, že by se ji na čas ujala, než chuděra přijde k sobě. Pokud ne, odvezeš si ji s sebou. Víc hladových krků by nám tu byl čert dlužnej. Díky, odvětil zaklínač a bez dalších slov odešel. Když došli před hostinec, probíhala na dvorku jakási veselka. Všechny stolky byly obsypány opilými měšťany, kteří dokola provolávali jméno Priscila. Berengar pomohl děvčeti ze sedla, kobylu uvázal u vstupu a vešel dovnitř. Burácející občany utišil až Bart ve fialové kamizole a květy zdobenou loutnou, ze které začaly vycházet líbivé tóny. The fairer sex they often call it, but her love's as unfair as a crook. It steals all my reason, commits every treason of logic with naught but a look. A storm raging on the horizon of longing and heartache and lust. She's always bad news, it's always lose-lose. So tell me love, how is that just? But the story is this, she'll destroy with her sweet kiss, her sweet kiss. But the story is this, she'll destroy with a sweet kiss. Her current is pulling you closer, a charge in the hot, humid night. The red sky at dawn is giving a warning, fool, better stay outside. I'm weak, my love, and I am wanting. If this is the path I must trudge, I'll welcome my sentence, give to you my penance, go out, jury and judge. But the story is this, she'll destroy with her sweet kiss, her sweet kiss. Oh, but the story is this, she'll destroy with her sweet kiss. Oh, the story is this, she'll destroy with her sweet kiss, her sweet kiss. Oh, but the story is this, she'll destroy with her sweet kiss. Oh, the story is this, she'll destroy with her sweet kiss. Táhni do prdele, Marigolde. Ozvalo se po konci Bardova vystoupení. Básník se uklonil akorát včas, aby ho minul vzduchem letící korbel. Děkuji, byli jste opravdu báječné publikum, prohlásil Bart, opouštěje jeviště. Pojď, sedneme si a počkáme, až ten kravál ustane, pokynul Berengar a zaujmul místo na lavici vprostřed dvora. Cítil na sobě pohledy místních, však jen do doby, kdy se na tribuně objevila ona. Jistě ta, jejíž jméno hosté provolávali již pěkných pár chvil. V tu ránu se v okolí rozprostřelo ticho, přerušené až andělskou melodií Priscilíny loutny. Berengar pozorně naslouchal. Během vystoupení si všiml postavy v černém hávu, jenž ze zaklínače nespouštěla oči. Mohl to být? Ne, toho již pěkně dlouho nikdo neviděl, ale přece ta podoba. Berengar odvrátil zrak zpět na pódium.
scars long have yearned for your tender caress, to bind our fortunes. Damn what the stars are, rend my heart open, then your love profess, a winding, weaving fate to which we both atone. You flee, my dream come the morning, your scent, berry star, lilac sweet, to dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. The wolf I will follow into the storm, to find your heart, its passion displaced by our ever-growing, hardening into stone, amidst the cold to hold you in a heated embrace. You flee, my dream come the morning, your scent, berries tart, lilac sweet, to dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. I know not if fate would have us live as one, or if by love's blind chance we've been bound. The wish I whispered when it all began, did it forge a love you might never have found? You flee, my dream come the morning, your scent, berries tart, lilac sweet, to dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. Po skončení představení zasypávali měšťané ještě dlouhou dobu Priscilu ovacemi, květinami a dovolávali se její pozornosti. Dívka však beze slov opustila tribunu a věnovala publiku jen lehký úklon. Berengar si bez pochyby všiml toho, čeho ostatní přítomní ne. Dvojice iniciálů vyrytých na loutnách obou zúčastněných. P a M. Nepochybně se jednalo o básnický pár. Jejich vypískání prvního barda na Priscilu nejspíš dojem neudělalo. Jak se ukázalo, toto vystoupení bylo zároveň i zakončení celého programu, poněvadž se během pár okamžiků celý prostor kvapně vyklidil. Až na onoho tajemného muže. Berengar pokynul pohybem hlavy Hance, že jsou taky na odchodu. Zamířili si to do vnitřních prostor hostince, poptat se po Marilce. Na slovíčko, příteli, ozvalo se jim za zády. Zaklínač se zastavil, ohlížeje přes rameno sáhl po vrhacím noži, jenž nosil u pasu. Tajemný cizinec si je důkladně prohlížel. Známe se? Zeptal se Berengar. To mě podrž, prohlásil cizinec a sněl kápy z hlavy, nakolik bělovlasých parchantů si na svých cestách narazil, Berengare. Odhalil cizinec široký úsměv. To mě poser, Geralte. 3. 2 meče. A kdo je ke všem čertům tohle? Ukázal Geralt na děvče přikrčené za prázdnými čbány od piva. Schovávala se před bandity, co vtrhli do její vesnice. Rodiče té dívky to nepřežili. Měl jsem v úmyslu dovést jí sem a... Berengarův projev přerušil výbuch smíchu. Tak se mi zdá, příteli, pokračoval Geralt, že jsme toho přeci jen vypili nějak moc. Snad mi nechceš tvrdit, že si sem přijel s úmyslem jí tu nechat. V téhle kupě hnoje.
Sakra, ani já se tady necítím bezpečně a ani ve snu by mě nenapadlo se tu zdržovat díl, než je nezbytně nutný. To si mohl zapíchnout na půl cesty nebo ji nechat na pospas banditům. Tak jako tak by to s ní dopadlo stejně. Se mnou zůstat nemůže, to je ti doufám jasný. Hledám jen místo kde se ji zbavit, dokončil Geralt větu. Kde by byla v bezpečí? Bezpečí? Kde to sakra je? Kamkoliv se podíváš, se vedou války. A ty? Sedíš si tady v Blavikenu, všude kolem města hníjou hromady mrtvol a ty si povíš ano, tady se jí nic nestane. Berengar se zahleděl na děvče. Prý tu žije jedna žena, která? Jaká žena, Berengare? Nevím, Marilka, prý by se o ní postarala. Stejná Marilka, jejíž ostatky se našly dnes ráno u vstupu do Stok, nemám pravdu. Berengar se zarazil. To ten kurolišek. Rozhodl se tam uhnízdit a přečkat tak zimu. Jenže před hibernací, zdá se musí pořádně nažrat. Určitě si to oznámení viděl. 350 orenů odměny. Každý den si vyžádá nejméně jednu oběd. Připočti k tomu neustálý obléhání bandity, zkažený vzduch i vodu a máš zaděláno na pořádnou vzpouru. Jsem si jistý, že bude hrabě Radovit ochoten něco přihodit, když ho předtím uchráníme. My. Zeptal se Berengar. Pokud to uděláme společně, tak Radovit vyplatí odměnu nám oběma. Na to můžeš vzít jed. Hluboko do kapsy nemá a to poslední, co chce, je bard vytrubující o hraběti Radovidovi lakomém, kterému bylo zlato v pokladnici dražší než bezpečí jeho lidu. Jsem ochoten, pokračoval Geralt, odvést tu dívku pod ochranu chrámu kněžky Melitelé. Neneke pro mě má slabost a žádnej bídnej lapka by si nedovolil napadnout místo chráněný samotným řádem bílé růže. Za vyplacení tvojí části odměny samozřejmě. Opravdu? Otázal se Berengar. Jediné, co potřebuji, je tvůj čas dnes v noci. Půjdeme ulovit bestii. A co bude s ní? Myslíš, že tu posledních pár dní žiju na ulici? Počká u mne v pokoji. Pokud tedy na dohodu přistoupíš. Berengar se na zaklínače zahleděl. Jdeme ulovit bestii. Měsíc tu noc svítil jasně. Zaklínači stáli před vchodem do Stok. Tady podal Geralt Berengarovi lahvičku se světle žlutým roztokem. Olej proti drakovitým, bude se hodit. Berengar děkovně přikývl. O tu dívku nemusíš mít strach, bude v pořádku. Já vím, ohradil se Berengar, ať už je to za námi. Snad se nebojíš. Dobíral si Geralt bratra ve zbrani. Ne, jen se nerad brodím po kolena ve sračkách, to je vše. Oba se na sebe zasmáli. Připraven? Zeptal se Geralt. Berengar si vyprázdnil obsah flakónu do úst. Ano. Zorničky se mu téměř okamžitě roztáhly do neobvyklých rozměrů. Oba nyní vypadali téměř tak hrůzostrašně, jako je obvykle spisovatelé popisovali ve svých knihách. Křídově bílá pleť a vylezlé žíly po těle byly vedlejšími příznaky požití elixírů. Vstoupili do útrob kanálu. Nepotřebovali žádnou pochodeň. Elixír, mezi zaklínači přezdívaný Kočka, jim dovoloval vidět i v naprosté tmě. Podobné té, v jaké se právě nacházeli. Prodírali se skrz nevábně vonící břečku. Do výše kolen byly zaplaveni exkrementy celého království. Doslovna se brodili v hovnech a moči stovek, ba i tisíců lidí. Žádné známky po netvorovi, který by se zde měl ukrývat. Geralte, zavolal náhle Berengar na svého druha, ukazujíc na předmět plovoucí na hladině. Geralt z pochvy vyněl železný meč se vyrytým vlčím symbolem na jílci a vyjmul předmět z vody. Zaklínači se na sebe podívali. To, co se nacházelo na špici Geraltova meče, byla velmi důkladně očištěná lidská lebka.
Geralt ji po chvíli zkoumání vhodil zpět pod hladinu. Pokračovali v cestě. Dnes se už nažral do sytosti. Nejspíš se bude někde válet. Berengar nacvičeným pohybem ruky rychle tasil stříbrný meč. Geralt ho následoval. Prostupovali podzemním labirintem, bez sebe menšího zaváhání se vydával stále hlouběji do hnízda příšery. Prošli dlouhým koridorem ústícím na křižovatce 3 cest. Kudy teď? Zeptal se Berengar. V tom se tunelem před nimi rozezněl ohlušující skřek. Tudy, odpověděl Geralt, vybíhajíc vstříc neustálému krákorání. Berengar v těsném závěsu omotával stříbrný řetěz kolem levého zápěstí. Srpek měsíce uchopil do dlaně. Skřehot neustával. Zaklínači se prodírali skrze čím dál více mrtvol. Nebyli to však jen vesničané. Mezi mrtvými poznávali i zbroje typické pro královskou stráž. Jak se ten parchant dostal tak blízko hradu? Zeptal se stěžka oddechující Berengar. Mohli přijít oni sem, odpověděl Geralt, který levou rukou prohraboval obsah sáčku, visícího u pasu. Královská stráž by se jen těžko chodila ve volném čase brodit ve sračkách. Na to jsme mohli kývnout jen my dva. K sakru, Berengare. Můžeš si nechat tyhle kecat na potom. Odsekl Geralt. Oba prudce zastavili. Před nimi se odehrával výjev, kterým by se dali strašit děti před spaním. Obří, kohoutu podobná stvůra s sebou zmítala v agónii. Na ní sedící monstrum, nápadně podobné pásovci, ji zrovna obrovskou čelistí, plnou ostrých zubů protrhávalo krk. A kurva. Charley. Zaklel Berengar. Stvůra dalším stiskem svých čelistí oddělila krákorající hlavu od zbytku těla opeřence. Přežvikujíc maso, obrátila šišatou hlavu na zaklínače. Celá horní část těla byla pokryta krunýřem, o jehož pevnosti se oba vědmáci přesvědčovat nemuseli. Každá zmínka v knihovně na Kaer Morhen udává, že proti Charleyovi vám meče poslouží při nejlepším k vyčištění zubů této přerostlé nestvůry. Netvor slezl ze zohaveného drakovitého a začal hlasitě oddechovat. Jsme v prdeli, Geralte. Nasrat na to. Zaklel znovu zaklínač Geralt a hodil proti stévé úře konečně vylovený předmět z vaku. Jednalo se o petardu, zvláště účinnou proti boji s kuroliškem. Jak se ukázalo, Charleje výbuch jen pořádně vytočil. Skvělý plán, Geralte. Máš další takový? Zavři kurva hubu, Berengare. A pomoz mi. V tu ránu ze sebe vydal netvor hrozivý řev a rozeběhl se k útoku. Berengar vší silou sevřel řetěz v dlani. Geralt uskočil stranou. Berengarův řetěz náhle vzplanul ohněm a sekl útočící bestii přes odhalenou tlamu. Ustupujíc do strany vířil Berengar vzduchem ohnivé kolo, zatínajíc se do slabin Charleje. Několikrát obludu zasáhl přes odhalené mezery mezi pláty. Geralt z druhé strany seslal na příšeru obrovskou rázovou vlnu znamení Art. Charley se skácel k zemi. Berengar využil příležitosti a vyšplhal na záda bestie, omotávaje rozžhavené stříbro kolem jejího krku. V zápětí stál netvor opět na nohou a ve snaze protivníka se třást se stavěl na zadní. Na to Geralt čekal. Popadl svůj stříbrný meč do obou rukou a zabodl jej do těla bestie. Ta bolestí zasténala a spadla na všechny 4. Geralt se ocitl pod tíhou bestie. Cítil, jak z něho utíká život. Berengar ze všech sil zabral ve snaze bestii odtáhnout. Marně. Zabodl jí meč do slabin, ale zdálo se, že si toho sotva všimla. Vycenila na k zemi přiraženého zaklínače ostré, krví zbarvené zuby. Geralt ji laskavost oplatil proudem ohně vyšlehnutého z prstů, složených do znamení Igny. Tvor odskočil a tlapou se po vědmákovi ohnal. Zasáhl.
Geralt se popadl za levou nohu. Berengar slyšel klejícího bělovlasého, ale byl již odnášen na zádech bestie, hlouběji do tunelu. Co řekneš na tohle? Prohlásil a seslal znamení Art na stropní klenbu. Trosky zavalily bestii cestu pryč. Šarlej prudce zastavil. Berengar ztratil rovnováhu a přepadl příšeře přímo před popálenou mordu. Rudé oči si vědmáka zlověstně prohlížely. Berengar nemeškal, popadl svou dýku, ukrytou v jedné z bot, a zarazil ji s úšklepkem potvoře přímo do oka. Zlostně zavila a rozeběhla se opačným směrem. Berengar si uvědomil, že je stále připoután k bestii, až když ho vláčela v závěsu odpadní lázní. Cestu netvorovi zastoupil raněný Geralt. Ze všech sil do odporné stvůry napral znamení Art. Stvoření zbržděné výbojem energie opět prudce zastavilo. V závěsu vláčení Berengar silou setrvačnosti podjel pod netvorovým tělem. V poslední vteřině si všiml Geraltova meče, stále vyčuhujícího z jejího břicha. Stihl se zachytit. Spod tvorovitlami vyjel zbrocený páchnoucí krví. I když v daný moment nebylo s jistotou možné určit, zda je zdrojem zápachu opravdu netvorova krev. Vnitřnosti vypadly v doprovodu žblunklutí na dno kanalizace. Netvor zavil a padl. Řeknu ti, Geralte. S tebou se člověk vážně nenudí. Geralt zrovna odřezával trofej z kuroliška a zavěšel si ji k pasu. Byl to dobrý boj. Jsem rád, že jsi šel se mnou. Bez tebe bych se býval utopil ve sračkách. Takový konec bych si vážně nepředstavoval. Kde se to ta potvora vůbec vzala, Geralte? Otázal se Berengar, sbíraje si zpět svou výstroj z mrtvoly. Stejně jako ta před ní, někde tady bude průrva. Údržba blavikenské stoky však není náš problém. Pokud měl Radovit v plánu se vykrucovat, až si od něho povím o dvojnásobek, potomhle z toho vyjde ještě levně. Pojď, půjdeme se umýt. Neslušelo by se takhle chodit ke dvoru. Tady jsme skončili. 4. Vlk a lev. Pane hrabě, páni zaklínači, uvedl vědmáky komorní. 2. Nevybavuji si, že bych do svého panství vpustil 2. Ten druhý, pane, přijel včera v doprovodu dívky. Kdo jim otevřel brány? Mikul, pane, již jste ho nechal zlinčovat. Vyvázl z toho snadno. Co mi chcete? Geralt předstoupil. Najal jste si mne, pane, abych pro vás ulovil kuroliška ve stokách. No a? Odvětil hrabě, je ta již nebezpečí zažehnáno. Ano, ale vyskytla se jistá komplikace. Komplikace mne nezajímají, odsekl Radovit, úkol jste splnil, nebo snad ne. U brány vám vyplatí slíbenou odměnu. Nechci vás tu trpět ani o vteřinu déle. Ta příšera tam nebyla sama. Vyskytoval se tam ještě Šarlej. Bez pomoci. Nevzpomínám si, že bych tě na nějakého Šarleje najímal vědmáku. Nech mne hádat. Teď řekneš, že budeš chtít vyplatit odměnu i pro tvého společníka. Nemám snad pravdu. V skutku, hrabě, prohlásil Geralt klidně. To jsem si mohl myslet. Domníval jsem se, že je pověst o vás přitažená za vlasy, ale ono na tom přeci jen bude zrnko pravdy. Troufáš si předstoupit přede mne a požaduješ platbu za stvůru, na kterou jsem si tě neobjednal. Zmizte mi z očí, oba 2. I ta vaše malá štětka, která se vyskytuje za mými hradbami. Berengar přistoupil blíž, ale Geralt ho zastavil. Odcházíme, prohlásil Geralt, když si všiml stráží sahajících po zbrani. Omlouvám se, příteli. Nemohl jsem nic dělat. Nemělo by smysl dohadovat se. Já vím, odpověděl Berengar. A co ta naše dohoda? Zachránil si mi život, myslím, že ti to i tak dlužím. Geralte. Ano.
Kolik si viděl za dobu svého pobytu tady v Blavikenu kupců? Kolikrát nechal hrabě otevřít brány? Geralt se zamyslel. Žádného, prošel jsem jen já. Na co narážíš? Tahle mince, ukázal Berengar leský orén s vyraženým lvem, našel jsem ji u banditů, jenž přepadli Bělosad. Rovných 500. Myslel jsem, že je sebrali z těla nějakého bohatého kupce. Pochází totiž odsud, ale brány se neotvírají pro nikoho. Snad jen s výjimkou tebe. 500 orenů, Geralte. Přepadáváním okolních vesnic by si nevydělali ani polovinu. To, co se mi to snažíš říct. Mám pocit, že se mi to líbit nebude, odvětil Geralt. Myslím, že si je platí samotný hrabě. Myslím, že se snaží místním zabránit v útěku. A taky si myslím, že ten kurolišek, ta průrva ve stokách, myslím, že je to zástěrka. Pro co? Pro vraždění nevinných. Neskoušej mi tvrdit, že si při audienci necítil, jak se ti chvěje amulet. Magie, Geralte. Myslím, že hrabě není tím, za koho se vydává. A čím tedy? To právě budu muset zjistit. Cože? Dnes večer se vkradu do dvora. Ty jsi zešílel. Chceš, aby nás dal na rozloučenou Radovit pověsit? Ne, jen nechci nechat ty nevinné lidi trpět pod vládou bestie. Pomůžeš mi? No co, třeba to bude poslední příležitost k tomu, nachcat Radovidovi do žrádla. Věřím tvým instinktům, Berengare. Snad se nepleteš. Vystoupali po schodech krčmy až k pokojům pro hosty. Pokračovali přes dlouhou chodbu až na úplný konec. Vstoupili dovnitř. Hanka seděla na posteli a ustrašeně si je prohlížela. Neboj se, to jsme my, uklidňoval jí Berengar. Geralt slíbil, že tě odveze do bezpečí a svůj slib dodrží. Dnes v noci odsud odjedeme. Jen si musím před odjezdem něco zařídit, dobrá. Dívka z něho nespouštěla oči. Dobrá, řekla konečně a usmála se. Berengar ji úsměv oplatil. Nedovolím, aby se ti cokoliv stalo. Nemusíš mít strach, budeme hned zpět. Pod rouškou tmy oba stanuli na vysokém schodišti před branou paláce. Pomalými kroky si to šinuli ke zdobené bráně. Nikde žádné stráže. Měsíc svítil v jasném úplňku. Byla to chladná noc. Došli nahoru. Od úst se jim linuly obláčky páry. Berengar se opřel do dveří Radovidova panství. Bylo otevřeno. Stanuli v tmavé chodbě, osvícené po stěnách plápolajícími pochodněmi. Naproti nim, na železném trůně, zdobeném rudými přehozy a zlatými podobiznami lvů, seděl Radovid. Oblečen do tmavě rudého roucha třímal v ruce kalich s vínem. Na hlavě, kterou si pravou rukou podpíral, měl nasazenou zlatou korunu. Zaklínači beze slov přistupovali blíž. Radovid se, bez jasného důvodu, započal hystericky smát. Vstal ze svého trůnu a zamířil ke džbánu s vínem, který do poháru vyprázdnil. Vy zaklínači, promluvil konečně, avšak pohledem neopouštěl svůj trůn. Doslechl jsem se, že jste si prý nevyzvedli odměnu a co hůř, neopustili Blaviken. Zaklínači se rozdělili a každý pochodoval k hraběti z jedné strany. Oba si všimli, že se jim amulety, visicí na krku, varovně třesou. Máme na vás ještě pár otázek, hrabě, prohlásil Berengar. Vy na mne? A co kdybych se pro změnu zeptal já vás? Byli byste tak hodní a vypadli odsud. Zakřičel z nenadání Radovid a mrštil pohár s vínem o kamennou podlahu. Co si o sobě vůbec myslíte? Otravovat mne v čase večeře. Geralt se zastavil pod schody vedoucími ke trůnu. Berengar sáhl do kapsy a hodil hraběti k nohám zlatou minci. Našel jsem ji u banditů, kteří napadli Bělosad. A dalších 499 takových.
Bodeď by ne, zasmál se Radovit, sám jsem jim je dal. Berengar stuhl. Proč? Proč se ptáš? Co třeba proto, že jsem chtěl? Co třeba proto, že bych raději celé své jmění vysypal z útesu, než abyste z toho vy měli nějaký díl? Když se lidé bojí, pokračoval pokračí odmlce, jsou poslušní. Když jim nařídím nevycházet z města, ani se neptají na důvod. Stačí jim slyšet příběhy o banditech, kteří za branami loupí a vraždí. Samozřejmě, vždy se najde někdo, kdo tak lehce věřit nebude, ale to se změní v moment, kdy ti samí bandité začnou své oběti nosit výstražně před hradby. Vím, co si mezi sebou říkají. Jak tajně připíjejí na barona Emhyra a doufají, že tohle proklaté město co nejdřív dobije. Ale ne, než se sem vůbec stihne dostat, nebude už koho by osvobodil. Jsou to mí poddaní a já s nimi naložím, dle vlastního uvážení. Stvůra v kanálech, bandité za hradbami. Důležité je, že nikdo nepodezřívá mě a ještě jsou mi vděční, že je střežím za kamennými hradbami. Nic netušící, že Blaviken již dávno není město, nýbrž lovecká rezervace. Hrabě se popadl za levý bok a zaskučel. Oba zaklínači na sebe pohlédli. Jsem rád, že tu jste, doufal jsem, že přijdete. Proto jsem poslal stráže pryč. Na vás dva stačím zcela sám. S těmito slovy se hrabě prolomil v kolenou. Nehty, kterými sjížděl po trůnu, za sebou nechávali obrovské rýhy. Berengar poodstoupil. Hrabě začal skučet v bolestech. Berengar sledoval, jak mu nehty levé ruky odpadávají od prstů, které se stále křečovitě držely trůnu. Kůže na rukou mu praskala a odhalovala hustou tmavou srst. Hrabě se sesunul na zem. Strhával ze sebe šaty a přitom ze sebe vypouštěl nelidský jekot. Obratle mu přejížděli po zádech, zuby se draly ven z čelistí, společně s proudy krve mizel hrabě v chomáči srsti, ze kterého vyčnívaly ostré kosti. Obličej se mu protahoval do šelmě podobnému čenichu. Oči se zalily rudou krví. Obrovskými drápy, které mu vyrostly, si odtrával kusy masa z těla. Oba dva zaklínači se sešli pod schody. Tasili své stříbrné meče. Nevěřícně hleděli na Radovida, který zrovna šplhal po stěně síně. Za sebou nechávajíc krvavé šmouhy, ukázal se zaklínačům ve světle pochodně. Obnažené hrudní kosti vyčnívaly ze srsti porostlého trupu, na jehož vrcholu seděla obrovská vlčí hlava, která na ně cenila obdivuhodně dlouhé tesáky. Výstražně zavřeštěl. Nebylo to nic podobného vytí vlka. Jednalo se o směsici křiku v agónii a dětského pláče. Ulfhedin, prohlásil nevěřícně Geralt. Hrabě jediným skokem zkrátil vzdálenost mezi ním a zaklínači. Dopadl vedle Berengara a ohnal se po něm ostrými drápy. Zaklínač ránu vykryl. Hrabě na protiútok nečekal a odrazil se vpřed proti stále strnulému zaklínači Geraltovi. Na poslední chvíli stihl seslat znamení Queen. Hrabě uštědřil vědmákovi tvrdou ránu přes prsa. Geralt letěl vzduchem na opačný konec místnosti. Bestie nepřestávaje ječet, rozběhla se po 4 za ním. Pečeť znamení se zlomila a Geralt si dopadem na tvrdou kamennou zem vyrazil dech. Zdvihl meč pro obranu. Dlouhé tesáky se zaklesly po obvodu čepele a vytrhly ji zaklínači z ruky. Berengar přiběhl na pomoc, zrovna včas na to, aby ho Ulfhedin rychlým švihem paže srazil k zemi. Geralt, kterému se již povedlo otřepat se z dopadu, složil prsty ve snaze tvora odhodit znamením Art. Tvor byl rychlejší. Popadl zaklínače za nohu a vší silou s ní praštil o stěnu místnosti. Berengar uchopil stříbrný řetěz a omotal ve chvíli nepozornosti kolem netvora. Svázaný hrabě strašlivě zařval. Stříbro mu spalovalo srst. Zaklínač na nic nečekal, popadl dýku a skočil po Radovidovi, připraven k útoku.
Hrabě se stále se stupňujícím ryčením články řetězu předrhl, ale více se nevyhnul. Zasáhla ho mezi odhalená žebra. Veliká tlapa uchopila Berengara za lebku a přidržela si ho před tlamou. Již probraný a na nohou Geralt se chopil své dýky u pasu a zarazil ji obludě přímo do krku. Tvor ze sebe vydal uši drásající řev. Berengar letěl vzduchem a zastavil se až zády o bránu. Geralt nasunul stříbrný boxer na prsty pravé ruky a vší silou udeřil Radovida do obličeje. Ten byl v další chvíli opět na nohou. Silně zavřeštěl a vyběhl ze dveří, ven do noci. Cestou vyrazil těžká vrata ze zdi. Berengar na poslední chvíli uhnul. Vstávej, nesmí nám utéct, zvolal Geralt. Popadl svůj meč a vyrazil za bestií do tmy. Berengar se zapřel loktem o koleno a s vrávoráním byl opět na nohou. Geralt v ten moment již upaloval dolů ze schodiště. Berengar za ním. Monstrum se blížilo k prvním obydlím. Skákalo jako kočka mezi domy. Geralt se vyhoupl na římsu opodál stojící stáje a vyšplhal na střechu. Hnal se za tím tvorem po střechách budov. Ve výšce přeskakoval uličky mezi staveními. Berengar doběhl ke stájím. Popadl do ruky stříbrný meč a odsekl uzdu jednoho z koní. Vyhoupl se do sedla a pronásledoval svého druha po městské cestě. Dojel na tržiště. Míjel prázdné stánky a vyhýbal se bednám s ovocem. Geralt již uhodl, kam má bestie namířeno. Vzal to tedy s kratkou. Seskočil do balíku sena a pokračoval dál po hlavní cestě. Geralte, druku. Přijíždějící Berengar pomohl zaklínači vyskočit na koně. Berengare. Hanka. Berengar popohnal koně vpřed. Ve vysoké rychlosti uháněli ke krčmě, kde byl Geralt ubytován. Stále z dálky slyšeli bestijino kvílení. Ulfhedin se zastavil na jedné ze střech. Rozhlížel se a čenichal se šílenstvím v očích. Žíznil po krvi. Zaklínači mu byli v patách. Geralt se na koni postavil. Blížili se ke krčmě. Obrovská, schrbená silueta pana hrabě se tyčila na protější střeše. Z vřeštění vyskočil. Geralt též. Ve vzduchu, pár metrů od Ulfhedina, se slal znamení Art. Nestvůra odlétla několik metrů vzduchem. Geralt dopadl na dlažbu. Kůň se kolem něho prohnal s Berengarem v sedle. Tasil stříbrný meč. Při plné rychlosti promáchl mečem v těsné blízkosti hraběte. Bestie zavřeštěla a sekla koně po celé délce svými dlouhými pejářáty. Berengar padal k zemi. Geralt využil netvorovu nepozornost a vhodil mu k nohám dýmovnici. Z oblaku kouře se vynořil přímo ve tváři stvůry. Naskrz prodral čepel svého stříbrného meče jejím hrudním košem. Berengar, který již přišel k sobě, se rozběhl na Radovida s mečem rozpáleným s pomocí znamení Igny. Prorazil mu ostří mezi žebry, až netvor zavil bolestí. Nabodnutá obluda se svíjela v bolestech. Oba zaklínači naráz vytáhli své čepele nazpět. Připraveni k útoku, stáli z obou stran. Ulfhedin se stavěl zpět na nohy. Ze dvou směrů ho v té chvíli zasáhly proudy ohně, jenž zaklínači se sílali. Bestie se zmítala v agónii. Zaklínači to nemohli vydržet věčně. Příliš je dlouhodobé užívání magie vysilovalo. Zrušili se sílání. Moment, na který hrabě čekal. Napřímil se. Proti zaklínačům se tyčila obrovská, hořící bestie, jenž si je zlověstně prohlížela. Geralt zaútočil první. Svým mečem promáchl pouze vzduch. Radovid byl v tu chvíli ve vzduchu, vymrštil se proti Berengarovi, který z posledních sil útok zblokoval čepelí svého meče. Nestvůra ho povalila k zemi a začala se po něm ohánět ostrými drápy. Geralt se vrhl na pomoc.
Příliš zesláblý na vyvolání znamení se rozeběhl zpříma na obludu. Vyšplhal ji po zádech a uchopil za čelist. Vší silou rozevřel zubatou mordu a druhou rukou vecpal zbytek obsahu vaku dovnitř. Jednalo se o petardu ďáblova pecka. Ozvala se rána. Geralt spadl na zem a v očekávání sledoval Netvorovu reakci. Ten se k němu pomalu otočil. Menší polovina jeho tlamy se změnila v doutnající otvor. Ve vzniklé ráně se rychle tvořila nová tkáň. Netvor se léčil. Na bělostné lebce začala opět dorůstat tmavá srst. Geralt nevěřil vlastním očím. Za úlhedinem se vynořil Berengar. Popadl hraběte za lebku a z konečků jeho prstů vyšlehla průzračná energie. Uteč vydal ze sebe zaklínač a k překvapení obou lovců se stvoření rozeběhlo přes klikatící se uličku zpět na hrad. Nevím, na jak dlouho to zabere, prohlásil Berengar. A já to zjišťovat nebudu, odpověděl Geralt a pokusil se vstát. Axie, dobrý nápad. Škoda, že si s ním přišel až teď, dodal bělovlasý. Pojďme odsud, Geralte. Hanka, musíme ji odsud dostat. Vtrhli do pokoje. Děvče, jsi tady. Odjíždíme. No tak, děvče, dovolával se Berengar dítěte. Hanka vystrčila hlavu spod postele. Zaklínač si oddychl. S ničím se nezdržovali. Odvázali koně od plotu. Jsi celá, klepno? Dotázal se Geralt. Na jeden večer toho byl až dost. Odjíždíme. Došli k hlavní bráně. Nikde žádné stráže, podivil se Berengar. Nejspíš byli chytří a ihned po prvním hrabě ho zavití vzali do zaječích. Možná, hlavně že peníze tu zůstaly, zavolal Berengar ze strážní věže a hodil naditý měšec po Geraltovi. Otevřeli bránu. 5. A nyní je jeho stráž u konce. Co teď? Zeptal se Berengar. Geralt přihodil další polínko do ohně. Co teď? Odvezu malou k Neneke, možná tam také chvíli zůstanu. A ty? Určitě zas vymyslíš nějakou pitomost, zasmál se Geralt. Tohle jsem nemyslel. Aha, takže tohle, co teď? Radovida jsme porazit nedokázali. Jen tak jsme unikli smrti. Pokud něco vím jistě, tak to, že v Blavikenu se už neukážu. A co ti lidé? Pokračoval Berengar. Z toho, co víme, nevraždil ve městě Kurolišek ani nic jiného. Byl to Radovid. Platí si bandity, aby zamezil tomu, že se mu kořist rozuteče po kraji. Porazit jej tak snadné není a usvědčit ho, možná ještě těžší. Za chvíli přijde zima a my odtáhneme domů. A pak můžeme o tom promluvit s Vesemirem. Třeba na něho vytáhneme všichni a tentokrát připravení. Nebo do té doby dobude město Emhyr a pak už to bude jeho problém. My teď máme vlastní povinnosti, podíval se Geralt na spící děvče. Vytrpěla si opravdu hodně, řekl Berengar. To i ty, příteli. Musím si odskočit. To je trochu víc informací, než potřebuju, ale dobře, zasmál se Geralt. Ještě chvíli posedím a pak taky zalezu. Byl to dlouhý den.
vykřikl Geralt a popadl svůj meč. Berengare. Hanka se vytrhla ze spánku. Klid, maličká. Nehýbej se. Berengare. Volal Geralt stále dokola. A do prdele. Mezi větvemi stromů se na zaklínače dívaly 2 obrovské rudé oči. Geralt tasil zbraň. Ať se stane cokoliv, promlouval k Hance, zůstaň za mnou. Před zaklínače se snesla obrovská postava. Vlčí hlava, dlouhé ostré drápy, hustá tmavá srst. Hrabě Radovit. Geralt zaujmul postoj. Zrůda vzteky zavila. Zaklínač ucítil, jak mu po zádech přeběhl mráz. Pomalými kroky se stvůra přibližovala a natahovala po vědmákovi dlouhé paže. Což udělal s Berengarem, ty hajzle? Procedil skrze zuby zaklínač. Netvor mocně zařval. Geraltovi došla trpělivost. Vymrštil se proti bestii a zasypal jí salvou dobře mířených úderů. Ze zaklínačova meče stékala tmavě rudá krev. Hanko, dobře mě poslouchej. Popadni klepnu a ujížděj odsud co nejrychleji můžeš. Rozumíš? Stále na sever. Dorazíš tak ke svatyni. Jeď. Dívka poslechla. Netvor jakoby na to čekal. Vymrštil se do výšky a snažil se zaklínače svalit k zemi. Ten však skrze piruetu útoku šelmy unikl a počastoval ji zásahem konce své čepele. Netvor se ohnal po zaklínačovi, ale ten opět uskočil. Tentokrát se rozhodl pro vodorovný sek. Netvor se sklonil na všechny 4 a zaútočil zaklínači na nohy. Geralt nadskočil a převalil se přes záda bestie. Načež ji poznamenal jednou ranou, vedenou od krku dolů. Hanka, nyní již v sedle, pobídla koně k jízdě. Zrůdě v ten moment došla trpělivost. Jakoby si celou dobu se zaklínačem jen hrála, ho popadla za trup a vymrštila proti opodál stojícímu stromu. Zaklínač zaklel. Nestvůra se rozeběhla v patách dívky. Geralt se rychle oklepal a seslal kolem netvora kruh fialového světla. Znamení Irden. Nestvůra zavřeštěla. Hned na to byl zaklínač u ní a snažil se o úder shora. Bestie ho popadla za paže a divoce s ním třásla, čelistí se snažila oddělit mu obličej od zbytku hlavy. Geralt zapřený nohami o nestvůřin trup se odrazil a spadl na záda do hustého mechu. Hned na to učinil kotoul do strany. Zrovna včas, aby unikl tlapě drásající zeminu. Skřížil prsty do znamení Axie. Moc pozdě. Šelma ho zachytila pod krkem a přirazila k zemi. Uteč. Tak běž. Pronesl Geralt, světélkujícími prsty držící nestvůru za paži. Šelma se dala na ústup. Snažil se co nejrychleji postavit zpět na nohy. Doběhl k Berengarově osedlané kobyle. Vymrštil se do sedla a uháněl za šelmou. Byl jí stále na stopě. Věděl, že se blíží. Stříbrný meč stále v pohotovosti, prodíraje se přes hustý smrkový les. V dálce uslyšel křik. Jeď, holka. Jeď. Dorazil na mýtinu. Dorazil pozdě. Uprostřed mýtiny, v měsíčním světle se tyčila bestie, ve svých dlouhých spárech svírala bezvládnou hlavičku. Zem byla nasáklá krví. Geralt slezl z koně. Ty, parchante, měl sis vzít mě. Měl jsem to být já. Obluda na něho pohlédla. Z očí netvora již nesálal vztek, ani žízeň po krvi. To, co v nich Geralt spatřil, byl strach, lítost a vina. Nestvůra pekelně zavřeštěla. Odtáhla spáry od dívky a začala sebou v bolestech zmítat. Geralt to celé sledoval. Sledoval, jak hustá tmavá srst opadává, jak tesáky zarůstají a oči zalité krví přecházejí do smaragdové zelené. Sledoval, jak se netvorova protáhlá tlama mění v obličeji, jenž bez obtíží poznával.
Berengare. Bylo to jediné, na co se zmohl. Berengar klečel na zemi, potřísněn krví té, jež se zavázal chránit. Jak to? Vydal ze sebe Geralt nakonec. Berengar odhalil velký šrám na pravém boku. Nenapadlo mě, že my zaklínači máme být přeci imunní, protlačil skrze slzy Berengar. To, co postihlo hraběte, bude bez pochyby mocná kletba. Mocnější, než s jakou si Vesemir myslel, že se budeme kdy potýkat. No jistě, Vesemir. Berengar si prohlížel krví zalité ruce. Berengare, já. Ne. Neříkej mi tak. To je mé zaklínačské jméno. A já se zaklínači právě skončil. Co mi toto vykládáš? Že už takhle dál nemůžu. Co pak je tohle všechno, co jsem? Co pak musí potkat stejný osud ty, na kterých mi záleží? Co pak na mě nikde nečeká něco víc? Geralt neodpověděl. Chci být sám, Geralte. Jsem jediný člověk, co jí zbyl. Je moje povinnost poskytnout jí důstojný pohřeb. Rozumím, tohle je tedy konec. Obávám se, že ano, starý příteli. Šťastné konce jsou nakonec opravdu jen v pohádkách. Konec.